Jak to mówią, nie ma co narzekać. Thank you.
Takže tohle to byl let se záchranáři podvěšenými na laně. Pilot předvedl krásnou osmičku. Znovu vysadí dvojici záchranářů. A následovat bude řada figur prováděných pilotem vrtulníku. Tou první by měla být takzvaná stoupavá spirála Lewisu. To je to, co právě teď můžete vidět nad svými hlavami. Pilot nastoupá do výšky a následovat bude takzvaná spirála smrti, kdy vrtulník prudce klesá ve spirále až k zemskému povrchu. Vedena preventivní osobní prohlídka a je eskortován. Jak vidíte, operativně skupina se postupně dostává ke konci vycházkového dvora, takže tlačí i odsouzené před sebou, aby je tam mohli zpracovat. Jeden čtyřnohý kolega už napomohl dalšího odsouzeného spacifikovat. Zase se v něj provádí preventivní osobní prohlídka. Zbývá poslední odsouzený, který odolává a nechce se dobrovolně vzdát příslušníkům vězeňské služby, takže budou muset být ukončení jeho násilí. Vidíte, co i naši čtyřnoví kolegové musí vydržet, protože útok vězněných osob může být cílený i proti ním, aby je pes pustil. Zemi, tak a máme tady kapitána Ondřeje Španka a jeho JAS 30 stíhací Moran Salmier AI, který jakoby stíhací letoun sloužil v posledních měsících první světové války.
Nawet są równiejsze. Chyba ty. Jak syn do ojca mówi, twój ojciec był idiotą, chyba twój. Jsme na začátku první světové války, letecké boje odehrávali velice zřídka a v prvních letech se piloti obou z nepřátelených stran víceméně ve vzduchu potkávali v rámci jakéhosi kavalírského létání, tak situace se velice rychle změnila v letech 2016 nebo letech na konci roku 2015-2016, kdy ve vzduchu proběhly skutečně první krvavé boje. No a ke konci první světové války už letectva obou stran velice aktivně zasahovala i proti pozemním jednotkám. Dokonce vznikly první konstrukce letounů speciálně navržených tak, aby dokázali co nejúčinněji zasahovat proti živé síle nepřítele na zemi. V Německu to byl například letoun Junkers J1, který měl dokonce pancéřovaný trup a poskytoval tak jistou ochranu své posádce, protože samozřejmě ani pozemní jednotky si nechtěli nechat jen tak se nechat ostřelovat a decimovat ze vzduchu. A i protiletecké zbraně zaznamenaly během první světové války velice rychlý vývoj a piloti například spojeneckých letounů Wellbloud nebo SE-5, kteří se taktéž účastňovali. Přesuneme vlastně před vedení vlastně toho nejzajímavějšího z oblasti historických letounů, co tady dnes máme. A současně s tím proběhne další ukázka 3D, pro kterou už se nám tady připravují jednotliví účastníci klubu vojenské historie, aby společně v rámci toho jedna specialitka, která tady ještě nebyla. A to je po zásahu té pozemní jednotky nám tady vyběhne hořící muž. Tak abyste se nezděsili, že se to stalo doopravdy a nevypukla panika, tak je to součást připraveného divadla, prosím vás. Kterého nám tady dneska Dan Griffith předvádí a který v současné době vlastní Steel Stead byl postaven v roce 1945 a ve druhé světové válce už si nezabojoval a máme tady toho hořícího muže, kterého bude třeba uhasit. Tak už přibíhají zdravotníci, tak to všechno. Který už v druhé světové válce nezabojoval a po válce byl předán do královského novozélandského letectva, kde pak sloužil v následujících letech. Po vyřazení z letectva na Novém Zélandu, které proběhlo, nebo v rámci toho vyřazení proběhlo i to, že surově tomu letounu uřízly obě křídla, tak nakonec se ho v tomto stavu podařilo odhalit a získal jej britský sběratel Philip Warner. Díky němu
se letoun dostal z Nového Zélandu do Velké Británie, ale restaurování tohoto letounu nijak nepokročilo. To nastalo až v okamžiku, kdy jej od pana Walnera zakoupil jistý Bob Baker, vlastník a restaurátor několika Mustangů, který objednal to, co bylo nutně třeba, a to znamená vyrobit. Ten vrtulníků AHS Cobra, který je skutečně velice vzácným exemplářem na evropském, ale ne evropské nebi, je Jiří Podolský, jinak také majitel společnosti Kličej v Hradci Králové. A ve flotile téhleté firmy a v České republice je od roku 2019. To skutečně směrně vzácný kroj, protože oficiálně nebyly kobry nikdy uvolněné do prodeje civilním osobám. Stalo se tak pouze v jednom jediném okamžiku, kdy se do civilní sféry dostalo asi 8 strojů. A ten důstojník americké armády, který to zařídil, tak byl na tom krupně propuštěn a žádné další prodeje se nekonaly. Osmi strojů, osmi vrtulníků a AHS Cobra se dostal jeden jediný právě tady do Evropy a máme to štěstí, že létá tady u nás v České republice. Pokud se nabídli, že už jsme tady Cobru viděli, ve zmarným společnosti Red Bull v rakouském Salzburgu, tak máte samozřejmě pravdu, ale jednak se jedná o pozdější typ a jednak je to stroj, který byl víceméně postaven z náhradních dílů. Charakteristický nejen vzhled, ale i ten zvuk dvoulistého rotoru, který je pro vrtulníky společnosti Belta charakteristický. Jirky Podolského, který se ještě co by pilot armádních vrtulníků právě s kobrami potkával nad železnou oponou na Šumavě, kde velice často piloti našich Mi-24 vlastně stínovali lety amerických kolegů a právě kobry a Mi-24 létaly paralelně podél naší západní hranice.
se nejedná o stroj, který létal v době války ve Vietnamu, ale o verzi, která byla vyvinuta v 70. letech jako pokročilá verze tohoto bitevního vrtulníku a upravená právě na základě některých poznatků z vietnamské války. A kromě výkonnějšího motoru T-53 se od těch původních kober lišila například kompozitovými vrtulovými listy. Zajímavé je, že vrtulníky Cobra byly od začátku vlastně koncipovány tak, aby mohly velice dobře sloužit právě v armádě. Mimo jiné zkušená posádka, řekněme zkušený tým mechaniků dokázal u tohohle vrtulníku vyměnit motor za 20 minut. Takže Jirka Podolský se s námi učí, zamávejte mu. Viděli jsme skutečně unikátní stroj, co by za něj na jiných leteckých dnech po Evropě dali, kdyby ho mohli vidět. Protože, jak už jsem říkal, je to Cobra tohoto typu jediná a společně s tou, která patří do flotily Flying Bulls v Salzburgu, jsou to jediné.